To stejný pravda, ty děláš tohleto jak trubka. No já dělám taky, vole. Dáváš, jo, Honzo? Takhle, to dáváš dolů, no teď jo, vole, musíš to slajt, víš, to podseknout ten balonek, jako když řešíš do starý, vole, ze zemi. Dobrý. Nevadí. Podávám. To je Michalová nebo tvýho bráchu, Pálka? Táto. Jo, ty jo, hasička. To je Petry. A co hasička? Hasička ta? Pálka. Dáme Michalová. Aha. Dobře, Honzo! Dobře, Michal! Dobře se spoučil. Nazad! Ne, ne to. 30-0. Počkej mě, Petro, a jak se to dostane? To dobrá. Michale. Jo, sorry. Jdu. Dobrý. Koukej. 30. Teď Michal pěkně to. Promiň, Míšo. Takhle děje, Míšo. Jak to po 30? 30-15 a 30-30, ne? Oni udělali bod? Já jsme udělali bod, já vole, ne, tamhle Honzikovi, vole. Jo. Dobrý. Ty vole. Já to nebudu lhát. Out. Koukejte, holky, krásnej ten. Dobrý. Hraj, v klidu. Hej! Hraj! Dobře, dozadu na svůj, tak. Dobře, Michale, To to je ono. podáš na Facebook, a ne to.